No a na záver by som povedal jednu vec, že tá kniha vyšla v roku 2017. A za 7 rokov sa ten svet tak zmenil, Ano. že keby ja som to vedel vtedy, jak bude dnes vyzerať svet, tak ja by som nepovedal, že to je predpoklad. Ja by som povedal, na betón pán príde do roku 24. Ja by som sa, akože neuniesol by som to poznanie. Hej? A dneska naozaj žijeme v tak kulminačných časoch, že všetko kypí. Ano. Struna je v takom napätí natiahnutá. Keď sa pozrieme na Tajvan, Čína, Irán, Izrael, Rusko, Amerika. Keď sa pozrieme na Severná Korea a Južná Korea, každú sekundu môže prepuknúť atomová vojna. A hráči, ktorí sú na poli týchto vojen, oni vôbec ich ani nenapadne, že bude nejaký mier. Všetci hovoria o tom, že bude vojna. A jedno pravidlo je jasné. Keď čítate knihu, kde v prvej kapitole sa spomína puška, v tretej sa z nej strieľa. A my, keď vidíme na vlastné oči, čo sa odohráva v tomto svete, tak ako môžeme sa nepripravovať na Kristov príchod? Ano. Už keby neexistovalo nič, len pár prorockých slov, tak by sme mali byť pripravovaní na to. Ale nám kričí celé zjavenie Jána, ideme domov. Pretože to, čo prichádza na svet, je hodné našej pozornosti, aby sme poprvé bdeli a podruhé hovorili, príď, Pane Ježišu, lebo duch a nevesta hovoria, Ano. príď, Pane Ježišu. Amen, amen. Tak děkuji za vysvětlení A a já děkujem za ten nástroj na předpoklad a na proroctvo, lebo já jsem to nikdy nevysvětloval, ano. ale děkujem. Děkujeme. Tak já si myslím, že mnoho lidí si pouze hraje se slovíčkama. Já to mám tu zkušenost v mojí osobní službě, kdy lidi mi vkládají do úst slova, které jsem nikdy neřekl. A někdy se nestačím divit. Já si pak třeba některé své kázání znovu pouštím a říkám si, ale teď já jsem tam opravdu ty věci neřekl, já nevím, co tam ty lidi slyší. Ono to je někdy tak, že lidi vidí a slyší, ne to, co by měli vidět a slyšet, ale to, co chtějí vidět a slyšet. A tak to často tito lidé dělají i s výkladem Božího slova. A dopouští se právě té eisegeze, kdy jenom už vidí, co chtějí a slyší, co chtějí. Ale my máme Boží slovo vykládat právě podle toho, co Bůh chce, abychom viděli a slyšeli. Já si myslím, že to tady zakončíme, tenhle ten náš rozhovor, ale já tady to zakončím Božím slovem. Přečtu pasáž z 1. Tesalonickým 4. kapitoly od verše 13. Nechceme, bratři, abyste nevěděli o našich zesnulých, nemusíte nad nimi truchlit jako jiní, kteří nemají naději. Ježíš, jak věříme, zemřel a vstal z mrtvých, právě tak věříme, jo? Tak jak věříme v Ježíšovo vzkříšení, tak také věříme, že Bůh přivede s Ježíšem k životu i ty, kdo zesnuli v něm. Máme pro vás slovo od Pána. My, kdo se dožijeme Pánova příchodu, to je ta generace bez náhrobních kamenů, nepředejdeme ty, kdo zesnuli, ozve se burcující povel, hlas archanděla a boží polnice. Sám pán Ježíš, pán se stoupí z nebe a tehdy jako první vstanou mrtví v Kristu, my živí budeme spolu s nimi uchváceni do oblak, budeme uchváceni ze země nahoru směrem do oblak. Toto se nedá vykládat jinak, toto není abstraktní, tak jak je to zde napsáno, tak to přesně bude. Vychváceni do oblak vstříc pánu, potom už budeme s pánem navždycky. Povzbuzujte se navzájem těmito slovy. A my, když tady mluvíme o vytržení, když tady mluvíme o tom, že Pán nás vezme k sobě do oblak, tak my vás tímto chceme povzbudit. My povzbuzujeme každého, kdo je ochotný slyšet. Já jsem říkal tady bratrovi, který nám tady zajišťuje kameru během přestávky, že v podstatě my očekáváme na pánův příchod, my jsme připraveni na pánův příchod a musíme o tom mluvit neustále,
protože jsme teďka nyní v té sezóně toho, kdy pán přichází a my chceme vás všechny povzbudit. Kdo máte uši k slyšení, je-li tady někdo, kdo má uši, ty duchovní uši k slyšení, slyš, co Duch Boží, autor Božího slova, praví církvi. Duch Boží nyní promlouvá ke své církvi a jestli je tam někdo za tou kamerou, kdo je ochotný naslouchat, naslouchejte. Já i Sergej, my oba jsme ochotní naslouchat. A naše modlitba je, naše touha v našem srdci je, aby s námi do nebe šlo co největší množství lidí. Očekáváme jeho syna z nebes, kterého vzkriesil z mrtvých Ježíša, který nás vychlácuje od prídúceho hněva. Amen. Takže přátelé, buďte mocně požehnaní. Maranata. Maranata.